Jednou mě babička vyprávila, že v dolních Spoudnicích mají velmi šikovné děti a velmi šikovné učitele, kteří s nimi každý rok nacvičí spoustu scének a vystoupení a pak to předvádí na nějaké akademii. Že jsem si to ověřil u pana Google, který mi to potvrdil. Takže letošní Dolnokolnická akademie s podtitulem Prázdniny u babičky, když babička vyprávila, začíná právě teď a já vám přeji pouze příjemnou zábavu. Můžou si u nás hrát na dvoře nebo se sousedovými dětmi. No jo, kdysi jsme taky byli děti a hráli si na dvoře a lítali po venku. Jo, to byly aspoň časy. A to už je teď hodně dávno. Dříve
když vám bez koubíčka těsně před spaním uvidíte večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zaplává šepičkou. Zkouřený hromádek hází lístky pohádek maličkou.
Já už mám konečně mobil. Cože? Ty jsi zase zlobil? A vyrostl jsi zase aspoň o centiák, co? A ty jsi přibyl alometrák. Co říkáš? Kdybys tolik nejedl. Ale když ty tak dobře vaříš. Tak se musíš aspoň trochu hýbat. Můžete cvičit spolu, ne? Thank you.
Thank you.
Mladší, my bychom vám ukázali. Thank you.
děcka, vy máte taky na sluchátka? Ne, dědo, to jsou sluchátka, ze kterých hraje hudba. Jakže? Hudba. Posloucháme hudbu. Cože? Pošleme to. Jsem to se přelekla, to se nejí česky. Prosím tě, ukaž to sem. Ta dnešní hudba, já ji vůbec nerozumím. Thank you.
Come on.
Říkama, jo, babko, půjč mi žubí. Nepůjči. Já jsem si nechal v koupelně, půjč mi je. Nebož si zapomínat. Půjč mi je. Víš co, ségra, budeme se radši pěrat na telku. Tady jsme se ty pohádky dneska ještě nedočkali. Thank you.
Pohádka o popelince může začít. Jsem vypravěčka. Jsem krásná.
Jednou v jedné neznámé zemi žil krásný princ nazývaný. Jsem krásný princ. Žili tam i tři škaredé sestry. Jsme škaredé sestry. A s nimi krásná popelinka. Jsem krásná popelinka. Jednoho dne. Jsme takové šťastné, že můžeme jít na bál. Jsem taková smutná, že nemůžu jít na bál. Popelinko, přines nám slavnostní šatičky. Jsme takové šťastné, že můžeme jít na bál zatancovat si s princem. Připravíme ti kukuřičku. Kukuřička. A ženíčku. Ženíčka. Než se vrátíme z bálu, rozbitě na dvě hromádky. A chvíli později. Jsem taková smutná. Nebuď smutná, jsem dobrá bíla. O, jak jsi mě vylekla. Proč jsi tak smutná? Cože? Ptám se, proč jsi tak smutná? Nemůžu jít na bál. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty můžeš. OK. Dám ti tři oříšky. Jsme tři oříšky. Jsem taková šťastná. Jsem takový krásný.
kde jsou děti? Chtěli spát, pohádky skončily. Tak co dávají v televizi? Reality smog? Talk smog? Ne, pro, rozumíš to všechno? Nerozumím, ale pust to tam, uvidíme, co to je. Thank you.
Ty směšná loutko, někdo posudí. Přesliš se hrůzá, si pouzvání. Teď poslouchaj, dvakrát mluvit. Oh my god.
Vás? Ušou? Faráře na ženu. Jaký farář? No farář, mám to tu napsaný. Máš to napsaný farmář? Nevím, na co by byla faráře žena, ti se ženit nesmí. Mě to bylo hned divný, ale farmáři se můžou ženit? No jako můžou a někdy i musí, ale to jedno. Teď si musíme představit našeho farmáře Luděna. Luděn? Tak Luděn už tam přichází. Luděne, řekni něco o sobě. Zdár, tak jsem přišel, jmenuji se Luděn, hledám si tu nějakou tu ženskou. Určitě jsi faráš? Ne, mám rád kravičky, slepičky, kozičky. Ať doufám, že si tu nějakou tu šťapajznu tady najdu, která mě uvaří a vypere. A večer si to užijem. Tak, teď si musíme už konečně představit naše soutěžící. Jako první k nám přijde Ksenie. Ksenie je velká sportovkyně. Bože, se nám hezky před natáčením zrodila. Moment, moment, hned to objasním. Jako každé ráno jsem šla 5:50 a nějaký debil mě vyjel do cesty. Takže jsem to neumrzdila. To mě moc mrzí a doufám, že se brzy uzdravíte. Negáte náhodou box? Ne, proč? A teď pěknou ráno. Jako další nám přijde Dominika. Dominika je businessmenka a vypadá to, že má plné ruce práce. Dobrý den, jsem tu, protože mě sem přijala sama moje sekretářka, protože nabyla dojmu, že jsem velice pracovně přetížená, tak abych si oddechla. A jaké tady máte heslo? Tu není vyhodný. No ne, to si potom ještě objasníme. Ne? Potom musím vzít, sorry. Tak, přichází další soupeřící, Dark a Zeret. Čus! Normálně jako se na týhle kravě nedívám, jo, ale dnes tu jsem kvůli tomu, protože jsem prohrála blbou sásku a... Doufám, že to máte někde hospodu. A to je všechno, co mám? Říkaj na mě, bo. Dobře. No. Jako další k nám přijde Rexy. Takže já jsem Daisy a mám moc ráda zvířátka. Přihlásila jsem se sem, protože mám ráda zvířátka a tohle je můj miláček Lee. Co to je? Ty pes, nejlepší přítel člověka. Bobby je pes se zvíře a podle mě spíš patří do guláře. A konec konců farmář chtěl i navařit. Jako poslední soukežící jsem připravovala Francesca. Kéž jsou všechny bytosti šťastné. Já jsem tu dneska proto, abych napravila vaši zlou auru a zdokonalila vaše čakry. Takže, teď právě v tento moment je třetí měsíc Merkuru ve správné vzdálenosti s Venuší a to mi dává naději, a vlastně, no, na to vidět, se dnes bych se měla seznámit se svojí spřízněnou duší. Takže tak. Je to krásné a opravdu velmi zajímavé dívky budou soutěžit o ruku našeho farmáře Lugano. Jak už jsme slyšeli, pro našeho farmáře je nejdůležitější, aby mu žena hlavně vyprala a dobře uvařila. Proto jsme také zvolili příslušnou disciplínu, soukeřní disciplínu. Každá z dívek vypere, část Lugenova ložního prádla. Prosím soukeřící na scénu. Řekl bych, že
farmář Lugan bude mít hodně těžké rozhodování. Proto bych ho poprosil, aby přednesl svůj verdikt. No, myslím si, že jste byli všechny výborné, ale nikdo neměl tak krásně vypráno jako Matěj. Protože tahle košile je fakt bílá. Holky, nějak se to otevřelo, myslíte? A jsme doma. Končím tak. Taky se hodím, co má na parku. Dobrej. Jsem? Dobře, I'm dying. Help my channel. A nemohli bychom tady ještě chvíli zůstat? Bohužel, nejde to. To je ale škoda. A... Tak šťastnou cestu a pozdravujte doma. Ahoj! Ahoj! Už teď mi je po nich smutno. No jo. Už jsou velcí. Ale vzpomínáš, jak jsi šla do školky? A ty si se vzpomínáš, kdy jsi šel poprvé do základky? Škola volá, se školkou se loučím.
který stihnou všechna místa. Ale je to dobrák altruista, vždyť mi dal tebe domov přístav. A v něm si ty celý můj svět, laskavá náruč, zbíří hled. A kolem nás hudba, jedna z těch krás, kdy po zádech běhá nám nás. Vždyť víš, co je jasný. Ale může se stát, často krát, začnu se bát, pak nesmíš to znát. Na všechny stříce, mám jediná, smíří ti dát. Na všechny stříce máš jediná, smíčím ti dát. A teď už cítím, jak zpejmutuje čas, ještě než usnu, chci slyšet tvůj hlas. A zůst věčníš i těch pár chvil, kdy zpívala se všech svých sil. Tvůj je kmen, slovy však dorostou, nezapomeň. Ale v hlunách vedou tisíce tras. Na konci každé sejdem se zas. Vždyť víš, srdce má svou. Ale může se stát, častokrát, že začnu se bát. Na všechny stříce má jediná svět, čím ti dát. Co byste mě prát, musíš plout, víc vám přijmu bát. A na něm neusnout, na všechny stříce má jediná svět, čím ti dát. Ale může se stát, častokrát, že začnu se bát, tak nesmíš to znát. Na všechny stříce má jediná svítím ti dát. Co by strhne mě prát, musíš plout, víc na přímu a na nebo usnout. Na všechny stříce svítím ti dál. Někdy se ví, co Bůh chystá. Co, krásná vzpomínka, nemyslíš? Krásná vzpomínka na základní školu. A či základní školu zpříjemnili dvě osoby, a těmi osobami jsou naše třídní učitelky, pan Čelka Eva Karbašová a pan Čelka Adel Ičkejná. Thank you.
jsou.